Tak přeji všem krásný den. Vítejte u dalšího rozhovoru se zajímavými lidmi, kteří kolem mě působí a jsou a se kterými já se osobně potkávám. Dneska se budeme bavit o grafice, o logu, o vizuální stránce vlastně firmy nebo nějakého produktu či služby. Mám tady Martina Ruska, který je nejenom skvělým grafikem, ale i bych řekl skvělým malířem, což je vidět na pozadí tam, kde teď právě sedí. Martine, začnu jenom krátkou otázkou. Když jsem majitel firmy a přemýšlím nad tvorbou třeba buď nového loga, nebo mám novou firmu, takže logicky potřebuji logo, jak bych měl jako majitel firmy uvažovat o logu a o té vizuální stránce té firmy? Tak logo každopádně je důležitá věc, která tu firmu jasně definuje tady v tom obchodním a prostoru. U loga je charakteristická barva, například tvar, druh písma nebo nějaká znělka, slogan. Když člověk někde vidí kousek nápisu nebo slyší znělku Hornbach, jo, tak si to hned všechno spojí, barvy, druh písma, ten daný druh zboží, takže pro firmy je, si myslím, to důležitá věc. A samozřejmě logo se v čase i vyvíjí. Že dělá se redesign loga, některé firmy za 100 let třeba 10krát prošly redesignem loga. A jak by mělo vypadat ideální zadání pro grafika, když přijdu za tebou a řeknu, hele, potřebuji nové logo, ať už teda děláme buď redesign nebo nové, tak jaké máš nejradší zadání od klienta? Tak je dobré, když ten klient vybírá grafika a podívá se na jeho práci, jakým stylem uvažuje, jakým stylem pracuje, jak vypadá jeho práce, aby věděl, do čeho jde a aby tam hlavně vznikla nějaká důvěra mezi oběma. Tak to si myslím jako důležitá věc. A pojďme teď k tomu zadání, třeba už konkrétnímu. Konkrétní zadání, když se potkám s klientem, tak chci co nejvíc informací, ať povídá a povídá o té svojí firmě, která vzniká, nebo když se dělá redesign. Já si dělám poznámky, některé věci si potrhávám, potom ty důležité, které si myslím, že jsou důležité z mého pohledu, výtvarného pohledu. Přemýšlím nad slovy, které říká, nad nějakýma nosnýma myšlenkama, které by šly výtvarně zpracovat, byly by zajímavé. Takže já potřebuji co nejvíc informací, jakékoliv informace, já si to potom už sám proberu, protřídím a něco z toho vypíchnu. To je jako jedna věc, tady ta, když se člověk potká s klientem. Další věc potom už já nad tím přemýšlím, i když třeba zatím není řada na té zakázce, ale když jedu někde na kole, jsem někde venku, třeba na zahradě, tak už mi to hlavy šrotuje a už si třídím myšlenky. Často mám s sebou tušku, papír, tak si udělám nějakou poznámku, skicu. Zažil jsem taky, že jsem cihlou na chodník si nakreslil nějaký obrázek, ten jsem si vyfotil do mobilu, který potom použiju. Další fáze je, že přijdu do pracovny a ty nápady si začnu skicovat. Jako je třeba teďka na ukázka, jak bude logo Level nebo klubu plaveckých sportů, kdy vznikne 30, 50, třeba a 4 pokreslených, tak třeba z těch skic si 5 nápadů vyberu, které potom už následně zpracovávám. První taková fáze na počítači je, a z mého pohledu hrozně důležitá, výběr písma. Kladu velký důraz na kvalitní font, který obsahuje mnoho řezů, nebo když ta firma třeba působí i v zahraničí, aby ten font měl znaky cizích jazyků, aby se dalo psát v polštině, ruštině a tak dál. A myslím si, že to je věc dneska trošku opomíjená, opravdu vybrat kvalitní font. Fonty se nakupují v speciálních e-shopech pro písma, cena od desítky dolarů až po několik stovek dolarů. Ale myslím si, že to jako stojí za to koupit kvalitní a charakteristické pro tu firmu písmo. Pojďme se možná podívat na to logo Level, o kterém jsi mluvil. Jenom krátce, jak jsi u něho uvažoval, teď tady můžeme vidět tu skicu. Tak jaký myšlenkový proces byl, až to došlo k té finální verzi, která už pak samozřejmě byla počítačově zpracovaná? Aha.
Konkrétně u toho levelu bylo zadání, firma se věnuje překladu a tlumočení z polského jazyka. Tehda jsme spolu vymysleli i název, kdy jsme vymysleli level, z toho důvodu, že to je takzvaný palindrom, slovo, které se z jedné i z druhé strany čte stejně a stejně vypadá. A to je z toho důvodu, když máme text v jednom jazyce a ten překlopíme do druhého jazyka, tak měl by být totožný. Takže to, ten nápis level je, kdyby je rozevřený a je totožný z obou stran a jako je překlad a původní text. Čili to byla ta myšlenka například u toho loga level. A ten klub plavecký sportu, tam vím, že ta myšlenka byla taky strašně zajímavá. U toho klubu plavecký sportu, tam zase tam vzniklo ohromná hromada skic, fakt tam okolo 50 různých skic, ze kterých nakonec mi připadala taková jako nosná myšlenka. Udělal jsem si obdélníček, tvar bazénu, a pracoval jsem s myšlenkou 8 drah bazénů v plaveckém, závodním plaveckém bazénu. A když jsem na videích sledoval pohyb plavců ve vodě, tak oni, ač mají různé styly, tak pořád jeli v takových vlnkách. Takže to je to logo, značí obdélníkovým tvarem bazén a těch 8 drah v bazénu a zároveň ten ladný pohyb plavců. Samozřejmě modrá barva je takový vžitý symbolem vody a je to klub plaveckých sportů Ostrava, čili k té Ostravě taky modrá barva se dobře hodí. Dost často to nekončí jenom u loga, ale vlastně u nějakého vizuálního stylu. Co se třeba pojí, nebo jaké pojítko mezi tím logem, vizuálním stylem a co bys třeba doporučil? Vizuální styl je nedílnou součástí loga. Když vymýšlím logo, často už přemýšlím nad vizuálním stylem, nad tím následným užitím toho loga do praxe. V tom vizuálním stylu nebo vizuální styl je například nějaká grafická linka, barevnost, nějaký grafický nápad, slogan například. Věc, co potom už se použije na ty konkrétní věci. Ten vizuální styl s logem se potom definuje buď v nějakém základním grafickém manuálu nebo v klasickém velkém grafickém manuálu, který má desítky až stovky stran, kde je jasně definováno například na autě, polep autobusu nebo tramvaje, jak bude vypadat v kostce webovky, nějaké katalogy a podobně. Čili jako vizuální styl jde v ruku v ruce s logem a myslím si, že by ty věci měly být spolu. Že jedna věc podporuje druhou. A možná závěrem, jak dlouho vzniká logo u tebe? A nebo i možná, jaká je spolupráce vlastně, nebo ta komunikace při tvorbě loga, v tvém případě s klientem, jak děláte korektury, nebo jak vůbec vypadá ta celá spolupráce v čase? V čase z té 21 leté praxe logo většinou u mě vzniká 3 týdny až měsíc. Poctivé logo, kdy opravdu člověk od prvotní schůzky, kdy si udělá hromadu poznámek, potom skicuje, potom vybírá písmo, hledá nějaký tvar v počítači, potom to vybírá z tisíce barev, barevnost a s ním pracuje, potom vymýšlí ten vizuální styl. Takže 3 týdny až měsíc je práce na poctivém logu. A většinou, když tady to zpracuji, tak až potom je fáze, kdy to představím klientovi a řeknu mu svoje myšlenky. A potom se jako dílo předává. Výjimečně třeba proběhne nějaká korektura nebo nějaké drobné dovysvětlení. A tím se to ukončí, že se logo předá v různých grafických formátech potom pro různé použití spolu s tím grafickým manuálem. Hele, já o tobě vím, teď půjdem trošku na závěr úplně mimo grafiku, já o tobě vím, že jsi i malíř, takže kdybych chtěl vyloženě jedinečné logo nebo jedinečnou grafiku i třeba s nějakou kresbou, předpokládám, že i to je možné. Co maluješ a co tě baví nejvíc?
Grafiku je samozřejmě spousta. Já jsem postupně vystudoval několik uměleckých škol a do těch grafik hodně se snažím vnést takové velké výtvarno, různé kresby a takovou tu ruční poctivou starou grafickou práci. Takže já u té grafiky mi hodně pomáhá přemýšlet nad těma věcma i kdyby ze způsobu malby. A zase u té malby, u tvorby obrazu nad různýma věcma přemýšlím i z toho grafického pohledu nebo z nějakého fotografického pohledu. Takže mi ty různé umělecké vzdělání mi navzájem pomáhají, ať už grafické, malířské nebo v dalších jako uměleckých tvorbách. Tak hele, já poděkuji za pár minut tvého času. Věřím, že jsme i touhle takovým krátkým vhledem možná někomu vnukli myšlenku, jestli jako logo ano, ne, tam si myslím, že odpověď je jasná, ale jestli třeba změnit logo nebo nezměnit, vnukli myšlenku třeba jak u toho uvažovat, nebo jak třeba pracovat se svým grafikem a komunikovat tyhle věci. Takže děkuji moc za pár minut času, zajímavé povídání a můžu Martina za sebe jako jenom doporučit, protože jak jsem řekl v úvodu, dělali jsme spolu pár zajímavých projektů, třeba ten Level, to byl náš společný projekt. A to, co bych možná závěrem vypíchl na Martinovi, je to, že uvažuje prostě úplně jinak a uvažuje ve strašně širokém kontextu, což si myslím, že je velmi důležité a vzniká možná i nadčasové logo, nebo možná i nadčasový vizuál. Takže to je asi za mě. Martine, díky moc a zase se uvidíme velmi brzy. Já taky díky za povídání a snad se brzy potkáme na nějakém zajímavém projektu.